Dobrý den, dámy a pánové. My jsme tým ze základní školy Našice a budeme vám tady představovat herce pana Jana Hrabětu. Bylo nám ctí s ním spolupracovat a jsme za to velice rádi. A teď si o něm něco řekneme. Panu a paní Hrabětovi se narodili dva synové. Jeden z nich se jmenoval Jan Hraběta, který se narodil v roce 1948 ve Zlíně. Jan Hraběta studoval ve výtvarné večerní škole, kterou vlastně ukončil kvůli tomu, aby se stal osvětlovačem v divadle na Zábradlí. Když pracoval v divadle na Zábradlí, tak tam byla hra Zahradní slavnost od Václava Havla, která se tam opakovala několikrát, takže se k ní naučil text. Poté, co byl u Cimrmanu, tak si ten text přeříkával a uslyšel ho herec Čepelka. Ten to řekl panu Svěrákovi a Svěrák nabídl panu Hrabětovi, aby si tu hru zahrál. Ten tu pozvánku přijal, no a tak se z něho stal herec. Dnes žije pan Jan Hraběta se svojí manželkou a společně mají syna. Jan Hrabeta s jeho ženou si dnes užívají svá vnoučata a ve volném čase Jan Hrabeta mimo divadlo vyřezává ze dřeva. Na závěr bychom chtěli poděkovat paní Evě Mikuláškové za to, že nám umožnila natáčet právě s panem Janem Hrabetou. Panu Janu Hrabetovi bychom chtěli poděkovat za to, že s námi ochotně spolupracoval a ještě bychom chtěli poděkovat Tomášovi Kohoutovi za to, že nám pomohl sestříhat naši reportáž. Děkujeme za pozornost.